Vítám vás u naší dnešní epizody ze hry Risen 2 temné vody. Pomalu se blížíme k finále, ale ještě předtím se musíme vrhnout na ty dvě DLCčka. A právě dnešní díl zasvětíme DLCčku Ostrov bouří. Podrobnosti za náma má Petty, takže nám řekne něco blíž k tomu. A asi se jí už můžeme rovnou zeptat. So there's a rumor going around of some kind of druid on Antigua. Tell me it's Eldrick. That I'd like right now. I knew him when he was a hermit on Faranga. Very secretive, but very knowledgeable. He was studying the disappearance of those underground temple ruins. That druid! He helped you fight the fire titans, yes? Yes. A lifetime ago, it feels. Be good to see him. He could help. Oh no, druids are bad news. They pop up and trouble follows. Exactly. Aren't we looking for trouble? And if he's out in civilization, then it must be very big. We're gonna find him, find out what's going on. Well, I don't like it. A je to tu. Na Antiguě se nachází náš starý přítel, druid Eldrik, který nám pomáhal v Risen 1, který nám pomáhal vytvořit vlastně titánskou zbroj. Doufám, že si na něj pamatujete. Takže ho najdeme tady někde na Antigue. Musí to být něco dost urgentního, když opustil tu svoji chatrč a vydal se přesně sem na Antigu, aby tady něco hledal. Takže my ho najdeme našeho starého přítele, našeho starého známého a zazpomínáme třeba i na staré dobré časy. Takže já přesně vím, kde je, vydáme se do vnitrozemí Antiguy a je blízko Makově věži. A přesně tady u Makovy věže započneme naše pátrání po druidovi Eldrikovi. Měl by být někde poblíž, takže by to neměl být zvláště tak problém. Doufám, že najdeme našeho starého přítele z Farangy. A musíme zjistit, co tady chce. To je to důležité. Takhle vlastně začíná naše dnešní DLC. Tady je. Eldrick, what are you doing here? Oh, wait. It can't be. Is it really you? Glad to see you remember me. After all you've done, how could I not? The people of Faranga owe you much, my friend. You're forgetting it was your courage against the fire titan that prevented a disaster. I couldn't have done any of it without your help. My part was nothing compared to yours. By all the good spirits, I'm glad to see you here. How have things been here lately? You mean ever since the Inquisition banned the use of magic and banished all the mages? With the mages gone, who do you think is left to deal with all the magic-related problems? Me. That's who. As if I don't have enough to do keeping up with my research. So what are you doing here anyway? My passion for research and desire to aid my fellow man are what brought me here. There is a creature of ancient power abroad. It seeks nothing less than control of the entire world. You mean Mara? Yes, Mara. I've sworn to destroy her. Uh-huh. So that's the cause you've taken up. Interesting. Mara's power is growing, perhaps faster than anyone can imagine. She has the storms and the armies of the winds at her command. The effects of the forces she's unleashed can even be felt here on Antigua. That's why I have to stop her. Nara's power is stronger than anything we've seen before. Not even the armies of the winds are able to free themselves from her tentacles. The gargoyles have been forced into submission and now do her bidding. Great, but maybe you should keep your mind on what's happening here. While you're doing your research, these gargoyles are going to overrun the island. Is that what you want? You're right. A solution to the gargoyle infestation, that's the priority. But research may be the key to that solution, yes? The more we learn, the more chance we have of defeating them. Where else have they built nests besides here on Antigua? Hard to say. I'll need to find the air temple and study it. Then I'll know more about their plans and likely targets. Do you know how many gargoyles there might be here? No more than 3 nests of them, I'd estimate. 2 of them are probably on the other side of the stream, in the north. I suspect the 3rd is somewhere to the south.
As flying creatures, they favor rocky, elevated locations. Ah, yes. I saw one specimen upstream. What do these beasts want here? They came here to breed. They're probably nesting and laying their eggs. You have to kill them all before they can start spreading any further. Then I need to destroy the eggs too? No, bring the eggs to me. If you say so. I know I can count on you. I have a feeling they might be of use. I hope I can grab all of them. You'd better. Otherwise, in a few weeks, it'll start all over again. I think I spotted about 12 adult specimens. So, good hunting. Very reassuring. Pěkně ses ohádnul, Eldriku, pokud si pamatuju, tak na farance si chodil ještě z obleku z listí a tady máš takový fajnový oblek. Tak jo, pomůžeme Eldrikovi zjistit záhadu o těch chrličích, hned se s nima setkáme, jsou to docela potvory. Jsou podobně tak těžcí jako třeba ty strážci, se kterými jsme se setkali v minulé epizodě na ostrově mrtvých. Jsou to pěkné potvory. Nic vám k tomu neřeknu, dokud se s nima nesetkáme osobně. Takže zjistíme, najdeme ty vejce a pozabijíme je. A potom bychom se měli vydat právě na ten ostrov bouří, kde je jejich hnízdiště. A od ostrova bouří se právě vypravují do různých ostrovů, do Antiguy, Takariguy a tak dále. Potom s Eldrikem ještě souvisí jeden úkol, vedlejší, ale ten už udělám potom mimo natáčení. Vrhněme se tady do našeho lovu na chrliče. První chrličové by měly být tady, taky že jo? První chrličové jsou to prostě takové obrovské stvůry. Jsou to prostě takové obrovské stvůry se sekerou a křídlama, ale dokážou pěkně za to. Musíme jich zabít 12, to nám docela dá zabrat. Tady budou 2 hnízda, potom když se běhneme níže, tak tam budou další. Něco mi říká, že jsem si sebou měl vzít Ventura nebo aspoň Pety. Ale doufám, že to sami zvládneme. Máme silnou zbraň. Plno léčivých prostředků, takže by to neměl být takový problém. Tak, tamhle někde bude první hnízdo, když tak se můžeme podívat do mapy. Kdybychom se náhodou ztratili, ostrov bouří, starý přítel a tady je to. Vejce, chrliče a okřídlené nestvůry. Stačí jít tam, kde jsou vejce a vždycky tam, kde jsou vejce, se nacházejí ty chrličové. Jak vidíte sami, opravdu to jsou potvory. Opravdu to jsou potvory, jedny z nejtěžších monster ve hře, takových těch obličejných, nepočítám žádné speciální jako posté a podobně. A máme tu první hnízdo, jenom jedno vejce. V dalším hnízdě bude také jedno vejce. A potom se vydáme na jih, je vlastně tam od Eldrika a tam by mělo být další vejce. Myslím, že tam budou dokonce 3 vejce. Zabito. Tady tu stranu bychom měli, překročíme řeku, myslím, že ještě podél řeky by měl být někde jeden chrlič. Takže na něj nesmíme zapomenout, mrknu se tam, jestli ten chrlič tam skutečně je. Druid Eldrik, náš starý přítel, by měl být pořád na stejném místě, ano, u svého ohně.
takže pokud ho ztratíme, tak se stačí vrátit zpět. Já se musím jenom přesvědčit o to, jestli ve skutečnosti je tady někde ještě další chrlič, abychom na něj nezapomněli. A taky, že jo. Chrličů, ještě jich pár zbývá, teďka půjdeme tudy, tady jich bude pár a budou tady ty poslední vejce, které potřebujeme. Ještě dva chrličové a ti by už měli být přesně tady. Jo. Takže jsme zabili posledního chrliče, získáme poslední vejce, 3 vejce, které potřebujeme a máme to komplet, takže se můžeme vrátit zpět za Eldrikem. Vrátíme se za Eldrikem, musím se přiznat, že tu další DLCčku mám radši, tohle není až zas tak výrazné, ani tamto další, nejsou to nějaké obrovské DLCčka s obrovským světem, přidá to vlastně jenom pár úkolů a ostrovy, a to ostrov pokladu a ostrov bouří. Ale to následující DLCčko, které bude v další epizodě, mám radši než přes právě toto DLCčko. Na tomto DLCčku mám asi nejradši, že tady je právě náš starý přítel Eldrik. Vraťme se zpátky a řekněme mu, co jste nezjistili. That's your gargoyle problem taken care of. You've got all of them. Pretty sure you can smell the damn things a mile away. Well done. Here, 5 gargoyle eggs. At last. Fine work. Thanks to you, the gargoyle infestation here is over. I think I'm done on this island. Yes, but our real task, the air temple, still awaits us. Unfortunately, I found only a few vague mentions in the ancient texts of its actual location. But there are many legends about where it might really be. Tell me about the temple. It is said to be hidden on an island. Those who have seen it speak of the island being surrounded by terrible storms. Well, there are plenty of islands like that. But these storms are magical in nature, controlled by some outside force. Maybe my helmsman knows of this place. Helmsman? You have a ship? I'm a pirate now, if you hadn't noticed. Well, that would certainly explain those clothes you're wearing. So, tell me where I can find your ship. It's at anchor in the harbor. Then I'm heading over there right now. Welcome aboard. It's an honor, my friend. Eldrik vstupuje do naší posádky. Posádka se nám rozrůstá, vrátíme se na loď a vyplouváme na ostrov bouří, pokud o tom teda Petty bude vědět. Kde ho najít? Perfect. Get another stray. Oh, Mr. I'm too mystical to lift a finger will have to pull his weight around here. Tak, tamhle už máme Eldrika, na přídi tam čeká a my se zeptáme Petty, kdy najdeme ten záhadný ostrov bouří. You haven't heard anything about the air temple, have you? Tons actually, but still don't know where it is. What about an island at the heart of a magical storm? Sounds like superstitious rubbish. But there is Storm Island. Maybe that's it.
I even know the way there. Storm Island, huh? I could kiss you. Let's go. There it is, Storm Island. I don't feel a need to stay too long. Well, that all depends if it's the right island, and if the air temple is even here. Then you had better ask your ever-helpful druid friend. Vypadá to, že to je asi zjevně jasné, že toto je ostrov bouří, protože se nám tady spustila pěkná bouřka. Dobře, řekneme Eldrikovi a vydáme se na své loďce k pobřeží. So, here we are, Storm Island. Do you think we'll find the air temple here? Hard to say. We'll have to explore the island on foot, to be sure. Oh, good. More dangerous island exploring. It has to be done. So let's get started. Eldrik se přidává ke skupině a my se teda vypravíme k pobřeží. Posádka tady zatím se trvá, myslím, že to vydržela. Když vydržela na kraji ostrova mrtvých, tak vydržej i na kraji ostrova bouří. I hope we're on the right path. One way to find out. Go on. I'll follow. Jste na ostrově bouří. Absolutně si nepamatuju, jak ten ostrov bouří vypadal, kudy se mám dostat, abych se dostal přesně do toho chrámu vzduchu. Jenomže my nemáme mapu, když dám M-ko, tak nám to ukáže mapu celého světa. Tu mapu teprve musíme najít a já absolutně nevím, kde ji můžeme najít. Takže se vydáme nějak tak relativně po cestě a doufejme, že narazíme na to, co chceme. Vypadá to, že Mára tady má hromady svých služebníků, proto také zotročila vlastně ty chrliče a posílá je různě do koutů světa. This beach is dangerous. The touch of Mara's reached here too. The place is crawling with her servants. Then that's an excellent sign. Is there some meaning of excellent that I don't know about? If she's watching this island so closely, it must be because there's something here she needs protecting. Right. Come, let's go and see what it is. Pojďme pokračovat, Eldriku. Víme, že Mára má na tomto ostrově své prsty, má tady své služebníky, takže určitě tady bude něco důležitého. Pistole to vždycky zachrání. A co pak to tady máme? Zpráva v láhvi, to přesně potřebujeme. Mrkněme se tedy, co tam najdeme. Zpráva v láhvi, kde pak to máme? Zpráva v láhvi, poklad na plošině ostrova bouří. A jelikož už máme mapu k pokladu, tak máme i mapu k celému ostrovu, takže se můžeme podívat. Máme to tady, začátečnická pláž, kde jste začali, tady je vlastně náš přístav, tady kotví naše loď. Tady je nějaká chajda, tam se musíme vypravit, podíváme se, jestli tam bydlí třeba nějaký trosečník a tady je přesně ten chrám. Takže se budeme muset dostat přes tohleto vnitrozemí, ale nejdříve se dostaneme přesně do této chajdy. Ostrov bouří, zajímavý, je tady nějaká chajda, dřevěná chajda, pravděpodobně nějaký trosečník. Jdeme se tam tedy vydat, uvidíme, kdo tam žije. Člověk. Hope I never see any of them again. Oh, Kraus saw your ship. Ah, not good.
Not good at all. Fate, maybe. Not good fate. No, indeedy. Where the hell did you come from? Yes, indeedy. Poor Kraus. Poor lonely Kraus. Bad that you come here, though. Bad. Been here on your own a while, have you? So who are you, and what's your story? Kraus. Poor Kraus. Been here for a long time. Yes, indeedy. Much too long. Then you must know what's going on here. Kraus has seen much. Bad times. The last days. Not an easy place to survive, this island. Kraus smart. Hid well. Yes, indeedy. Didn't want to end up as fish food. I found your message in a bottle. What? Oh, that was a long time ago. You are here because of it? No, because of the air temple. Oh, poor unimportant Kraus. But in the letter you mentioned gold. Gold? Yes, indeedy. You're interested in the gold and the temple, but not poor Kraus. Well, poor forgotten Kraus. Who marooned you here, and when? Many years. Poor lonely Kraus. Been here a long time. Was a pirate once, but forgot. Poor mad Kraus. Forgotten much. I understand. You don't want to tell me. Kraus spent many years in silence. Already spoken a lot today. Very difficult for Kraus. Well, you want to tell me sometime, that's up to you. You ever heard the name Mara? That name never say! Her Majesty hear you, come looking for you. Good to know my reputation precedes me. The Kraken Queen is everywhere. Long tentacles, yes indeedy, reaching to the ends of the earth. You are the one that she seeks. You are the one who puts her at risk. That bit sounds about right. Yes, Kraus knows. What was Her Highness, doing here? Came with an army of the seashell ones. They tapped the glowing mountain and built the spitting mounds all around. Then the flying dogs came. Vile creatures. Island changed, but Kraus still here. Yes, indeedy. Seashell what? Those things from the sea? Indeedy. She make one of them leader. The general has to be on guard. The brood of flying dogs. You gave him that name, right? No name. The Kraken Queen spoke. She said, you, and the weak ghost of this creature was created. Where is he now? He went up to the glowing mountain. Controls all from there. Yes, indeedy. I'll remember that. Where do the gargoyles nest? Ah, you want their eggs? Kraus can help. Kraus stole some, hid them. You hid gargoyle eggs? But never want to touch them again. Bad. I need those eggs. Where are they? Too dangerous. Kraus will never touch them again. The hidden chest must stay shut forever. I'll give you something in exchange for them. What do you say? Kraus misses home. Misses talking to his old mates. I can help you there. Misses going to the tavern. Drink rum. Talk to others. Poor marooned Kraus. Those eggs for your passage to Antigua. Deal? Antigua? Yes. Kraus needs to go there. Poor homesick Kraus. Kraus agrees to the deal. Kraus's chest. It's behind a big rock. A little way along the beach. To the east. Okay, I can find it. Not forget poor Kraus, okay?
Takže jsme narazili na trosečníka Krause, alias Robinsona Crusoea, který už mu trochu hrabe. Je pravda, už je tady docela dlouho a z jeho minulosti, kterou vám poté dokonce sám řekne, se dozvíte, že ho tady vysadil kapitán Alvarez. Ano, kdysi ještě kapitán Alvarez, když měl svůj vlastní loď a když nedělal admirála, tak ho můžeme jít tady s těmi příšerami. Kraus nám řekl něco o ostrově, něco o tom generálovi, který je tady vlastně nadřízený nad těmi ostatními chrliči a také kde schoval ty vejce. A my jsme mu slíbili, že ho vezmeme s sebou na loď. Také jsem si vzpomněl, že na Mečovém pobřeží na jedné pláži jsem narazil na zapáchající dopis. V něm stálo: potřebuji pomoc, potřebuji někoho s lodí a odvahou. Jsem na ostrově Bouří, skutečně existuje. Přiveďte mě vyzvednout, je tu hromada zlata. Vážně, Kraus. Tohle napsal před mnoho lety zpátky. Chtěla jsem pravděpodobně někoho nalákat, aby ho vzal pryč z ostrova. Protože tady asi stejně žádné zlato nebude, tak doufal, že sem někdo kvůli tomu zlatu pojede. A vezme ho zpátky. Tak, my teď půjdeme najít ty vejce, které schoval v té své truhle. A potom se vydáme přímo k chrámu. Zapáchající truhla. Úplně jak ten zapáchající dopis. Tak, tohle by měla být ta Krausova truhla, která je pod vodou. Vejce chrliče, to je to, co potřebujeme. People always do like to bury their problems, don't they? As though that would make them disappear. Vraťme se zpět. Vraťme se zpět po svých, protože byste se museli vrátit zpět akorát na tu začátečnickou pláž. A to se mně nechce. Tak, bude tady pršet pořád, toho se bohužel nezbavíme. Tady má Kraus svůj příbytek, ten jste se ani neukázali. Viděli jste ho na mapě, mrkneme se tam, třeba tam bude mít něco cenného, třeba tam bude mít dokonce i vejce, ale třeba tam taky nebude mít vůbec nic. Krausovo skladiště nalezeno. Tak, co pak tady má? Má tady truhlu, podíváme se, co je v truhle. Nějaké zlato, grog, pochodeň a dýka. Nic zvláštního, tady je nějaký proviant a nějaké to pití. Nesmíme zapomenout, slíbili jsme Krausovi, že se sem pro něj vrátíme, tak jakmile vyřešíme problém s chrámem bouří, s chrámem vzduchu, tak se vrátíme za Krausem a vezmeme ho na svou loď a dopravíme ho do Antiguy. The gargoyles, they're here. Take it that means we're in the right place. Of course we are. These specimens aren't swarming. They must be soldiers. It looks as if they're guarding something. So we'll have to go further inland to find out what it is. Jdeme tedy dál. Vejce, ty se nám budou hodit. A z chrličů padají jenom ty sekery. Nevadí, aspoň ty sekery můžeme prodat. Nevím, za kolik je přesně můžeme prodat. Jak to vůbec vypadá? Ještě se jednou podíváme na mapu. Bude to tady takové točité, tady to určitě je most, tady projdeme. Bude tady hrozně moc chrličů, v tom chrámu určitě 100% taky bude hrozně moc chrličů. Tak doufám, že jich nebude až moc pohromadě. To už by nám mohlo trochu dělat problémy. There. Take a look at that. What is it?
Those are the well springs of the holy mountain. Openings cut into the heart of the island by some tremendous energy. The air temple. Indeed, the holy mountain of the gargoyles, and at its peak, the temple itself. We've found it. That's going to be quite a climb. And let's hope it's not necessary. See those magical geysers? They're wounds in the mountain's sides. Energy, the mountain's lifeblood, flows out of them, and the gargoyles feed from it. We must find a way to heal the mountain's wounds. You want me to take a closer look at those things? Good idea. Mrkněme se tady, jsou tady ty gejzíry. Ty potřebujeme, jak řekl Eldrik, nějakým způsobem vyléčit. Zbavíme se ještě tady těch otravných příšer a mrkneme se blíže. That's a lot of power. I think I have an idea. What about these geysers? Yes, I think I found the answer. We should seal them up. With what? Wooden boards and wishful thinking? I'll give you a serum that you can use to seal the geysers. Well, if you think it'll work. Yeah, take it and give it a try. Dobře, zkusíme Eldrikovo sérum. Nějaké výbušné sérum, které by mohlo uzavřít gejzíry. Uvidíme, jestli to funguje. Žádný výbuch nebyl, dobře, ale magický gejzír byl uzavřen, to je hlavní. Tak, musíme uzavřít všechny ty gejzíry, budeme sbírat vejce, protože pokud se nemýlím, tak budeme potřebovat vejce vlastně k výrobě těch sér na uzavření gejzíru, takže nezapomínejte sbírat vejce. Máme jich, myslím, že dost, i Eldrik má nějaké ty vejce, které jsme nazbírali na Antiguě, takže můžeme pokračovat. Pokračujeme k dalším gejzírům, abychom je mohli uzavřít a mohli se konečně finálně dostat k tomu chrámu. Help's on its way. Další vejce a další gejzír. Ale vypadá to, že tento gejzír už je zacpaný. S tím už nic neuděláme. Musíme se z něj hlavně dostat. Tento gejzír je zacpaný, takže s tím bohužel nic neuděláme. Pokračujeme. Tady je činný gejzír. Pěkně sebou třísknul. Ještě jich je 6 naživu. Další vejce, mrkneme tam, podíváme se na mapu, kudy teď? Poklad. Jo, to je ta mapa k pokladu, když jsme tady, můžeme to klidně vykopat a podívat se, co je vevnitř. Easy does it. Nic zvláštního, čekal jsem něco víc, ale nic zvláštního, zase nějaké zlato a nějaká modla, nějaké draukamy a cennosti. Tady byste spadli, je tady vzácná bylina aspoň, to se nám hodí a jdeme uzavřít další gejzír. Ale my nemáme další sérum, pokud se nemýlím, nebo nám jich dal víc, zeptáme se Eldrika. This stuff seems effective. Got any more? It's made from the gargoyle eggs we collected on Antigua. You get me more eggs, and I can get you more serum. How many do you need? I can make 1 dose of serum for every 5 eggs you bring me. And it takes 1 dose of serum to seal each geyser. Very good. You know, you're really a lot brighter than you look. 5 eggs. That enough for the serum? Excellent. Just a moment. Quick, into the temple, before some other disaster happens. Takže vyrobil jsem séru a rychle jsem to stihl a vyrobil jsem ještě 1 séru. Nevím, kolik těch maličkých sopek tady bude. Nevím, kolik mám teďka vajec, ale myslím, že tohle bude předposlední, pokud se nemýlím. Well, that's fairly disgusting, but as long as it holds. Tak jo, jsou 3.
Jsou 3 magické gejzíry, takže máme poslední séru, o vejce se vlastně už nemusíme starat, ale člověk nikdy neví, třeba se budou hodit, takže radši je sbírat budeme. Help's on its way. Thanks, Eldrick. Quick, into the temple before some other disaster happens. Už jsme blízko chrámu. Now let's get into the temple. Tak, chrám máme už na dosah. Uzavřeli jsme všechny gejzíry a teď nám nezbývá nic, než vstoupit do samotného chrámu. Always glad to lend a hand. A je to tady chrám vzduchu. Naše DLCčko dnešní part se pomalu blíží ke konci. Zabili jsme toho generála, o kterém se zmínil Cruz, a získali jsme jeho šavli, která se jmenuje stejně po něm, generál. Tak dobře, kam teď? Jdeme se tady podívat do útrob chrámu. Tady se to nějak rozděluje, určitě tady můžeme podlízt s naší opičkou, ale jdeme se podívat dál. Jo, a je to tady, srdce chrámu. Yes, looks like that was the last one. Poslední gejzír. Podíváme se, jestli tady nejsou nějaké vejce, taky že jsou. Doufám, že to bude stačit, tam jsme sebrali 2, tady jsme sebrali 2. Možná jsme u sebe měli ještě nějaké a pokud jste neměli, tak teď už máme určitě 5. 5x. Excellent. Just a moment. Quick, into the temple before some other disaster happens. I think we have enough serum to heal the mountain now. Off you go. Tak jo, poslední sérum a poslední gejzír, abychom vyléčili celou horu. And that's that, hopefully. We're all done here? Yes, my friend. We're finished on Storm Island. However, the temple's been spawning gargoyles for too long. We must search the surrounding islands and destroy the infestation. So, more gargoyle slaying then. Let's get back to the ship. We can talk more there. There's still much to be done. Anyway, that's the gargoyles on Storm Island taken care of. Excellent. We can't afford even one of these creatures to survive. Not anywhere in the whole of the southern seas. Otherwise, the gargoyle infestation will return, and all this will have been for nothing. So, let's get to work. Ostrov bouří máme kompletní, ještě se musíme vrátit za Cruzem, to by bylo neštěstí, abychom na něj tady zapomněli. A padáme odsaď, padáme z toho zvláštního ostrova a ještě s Eldrikem si musíme pokecat. Vlastně na lodi a on nám zadá jeden vedlejší úkol. Deal's a deal. I'll get you off the island. Yes. Kraus needs to go back to the pirates. Kraus needs to see Antigua's harbor again. Go on, board my ship. I'll get you out of here. Kraus will wait for you. Happy Kraus! Jsme zpět na lodi, takže nám nezbývá nic jiného, než zvednout kotvy a odplout z tohoto ostrova. Ještě si dáme pokec
s Eldrikem. Kraus už se tady usadil, takže máme na chvíli takového dalšího člena posádky. Můžete ho víc, jak dlouho chcete, můžete ho propustit na Antigue vlastně kdy chcete. Můžete ho vlastně takhle dovízt až do konce, do finále a na tu Antigu ani vysadit nemusíte. To ještě se rozmyslím, napište mi do komentářů, co máme udělat s Cruzem, jestli ho necháme v naší posádce, anebo ho necháme a na Antigue, ať se tam ožere do němoty ve zdejší hospodě. No nic, Eldrik na nás čeká, tak se s ním ještě pokecáme. So, where are we headed now? There are so many places where the gargoyles could have their breeding grounds. So far, we can only be sure about Storm Island and Antigua. However, we need to check the other islands and coastlines. Just tell me what to do. Take me to the ports we're familiar with, then I can tell you more. Vlastně vám řekne jenom tohle, až vždycky, když se objevíte na nějakém novém ostrově, na nějakém novém pobřeží, tak vám vlastně řekne, jestli je tady nějaká šance, že by tady mohly být Chrličové. A takhle vlastně obeblujete všechny ty ostrovy a když zabijete všechny ty Chrliče, tak splníte tento vedlejší úkol. Není to nic zvláštního, prostě je tam pár Chrličů, který hlídají vejce, ty zabijete a řeknete Eldrikovi, že ostrov je čistý. Já to udělám mimo natáčení, já jsem chtěl stihnout akorát ten ostrov a ten začátek seznámení s Eldrikem a také trosečníka Cruze. To je všechno, co jsem chtěl stihnout, co jsem stihnul a ten vedlejší úkol s hledáním Chrličů dělám mimo natáčení. Mimochodem, když to splníte, tak vám vlastně Eldrik řekne, že s vámi zůstane, dokud neporazíte Máru. Takže se nemusíte bát, že by najednou zmizel a už by tady nebyl. Takže máme dalšího člena posádky, našeho starého přítele Eldrika. Příští DLCčko bude mnohem lepší, protože budeme hledat ostrov pokladů z Pety, půjdeme po stopách Steelbearda. Budou tam trošku i menší souvislosti s Riznem jedničkou, takže se to vrací, bude to vlastně hledání na ostrově, budeme tam hledat jeden prostý poklad, takže uvidíme. A jak říkám, toto DLCčko, které bude následovat v příští epizodě, mám radši než Ostrov bouří. Ostrov bouří mám především rád, protože je tady Eldrik, to je hlavní, ale jinak to není nějaké zvláště tak úžasné DLCčko, toto druhé je sice lepší, ale také to není nic úžasného, takže do konce partu, do konce let's play nám zbývají už jenom 2 party, pokud nepočítám tento part, který už jsme teď dotočili a blíží se to dost rychle, Doufám, že se vám líbilo to DLCčko, zase to říkám, znovu se opakuju a uvidíme se příště, takže naschle.